Říkám ti své ano i ty. Říkám ti své ano. A přicházím k tobě domů. Přicházím k tobě domů. Dávám ti svůj život. Dávám ti svůj život. Prosím tě, veď mě. Prosím tě, veď mě. A změň. Amen. Já přijímám. Já přijímám. Já přijímám. Svatého Já svatého Právě teď. Amen. A přijmite moc Ducha Svatýho. Nech vás naplní Duch Svatý.